době adventní seniori z pečovatelské služby už tradičně přijali pozvání paní ředitelky Pelikánové z mateřské školy Hálkova. Vážení hosté, vážení přátelé, srdečně vás vítám u nás zase po roce ve školce, mateřské školce na Hálkové. Jsem moc ráda, že jste přišli a že spolu tady strávíme aspoň chvilku toho adventního času. Děti si připravili pásmo vánočních kolet, písniček a básniček. S láskou pro babičky a dědečky vyrobili také malé dárečky. V závěru vystoupení si společně zatančili mazurku. Všechny zúčastněné moc těší a váží si vzájemného porozumění obou generací. Velké poděkování patří dětem, jejich učitelkám a všem pracovníkům, kteří akci připravili. Mateřskou školou Hálkovou se rozhostila příjemná adventní nálada a tak Vánoce mohou brzy začít.